Krásné dobré ráno, dneska je konečně zase trošku hezky po asi týdnu, kdy bylo strašně hnusně a to je pořád srpen. Jsem zvědavá, jak bude vypadat září a jestli se vůbec dočkáme nějakého babího léta, ale snad jo. Já jsem dneska vstala vlastně s tím, že nemám nic moc naplánovaného a uvidím, co se mi bude tak nějak chtít dělat. Pravděpodobně budu zase trošku pracovat na e-shopu a na tom, aby už vypadal maličko připravený k tomu, abych ho mohla spustit. A pak uvidím. Možná pojedu nakupovat nějaký produkty do mojí skříně. Teď jsem zkoušela zrovna včera úplně poprvé kupovat vlastně balíček oblečení z velkoobchodu, balíček z druhé ruky. Já jsem vlastně doteďka celých 7 let, co moje skříň asi existuje, nebo ne úplně moje skříň, ale můj sekáč, tak jsem každý kousek, který jsem tam prodávala, vlastně vybírala ručně. Ale teď jsem právě úplně poprvé zkusila koupit tady ten balíček, takže mi dejte vědět, jestli byste chtěli třeba natočit to, až ho budu rozbalovat, protože já jako vůbec nevím, co mám od toho čekat vlastně a jsem sama docela zvědavá, co vlastně přijde, jestli to bude stát za to. Doufám, že samozřejmě, že to nebyly jenom vyhozené peníze, ale snad ne a snad se vám kousky budou líbit a bude to stát za to. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument?